No tak čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze Subway Surf. No a můžeme jít na to. Ježíš. Chtěl se mi to jaksi seklo. Jdeme na to. Čeho mi dali ten free oblek? Písmenko jsme včera dostali. Ježišmarja. Tak toto se stane len mně. No 93 coinů v pohodě. Další písmenko I. Bude to asi 10minutové video, jak vidím. Ježiš. No tak toto jsem úplně prohrál. Skoro v pohodě. Už jsem se lákal, že to netrefím. To písmenko. Máme boxík. Se úplně popletel. Boxík, co tam bude? Halfboard. 202 coinů v pohodě. 8000 korun též v pohodě. Táto věž, či co to je, jsem čeho dostal, to je jako celkem v pohodě. Boxík.
Yes. Věž. Co to je? Boxík. Blokuj v pohodě. To kombo zas tak nepotřebuju. Věž. Tak toto bylo těsně. Jaj. Tak to mi trochu nevyšlo. Č.3. Pohodě. Bo by se nesmíral. Ježiš, tak to už. Ježiš, tak to jsem si zbytečně koupil. Boxík. Yes. Yes. Zabereme si triky. Tady. Jak to je tady? Home. My. Ne, já si J.ka zeberu. Kolko má ještě minut? No dáme ještě 2 hry, jak to vidím. Aby video bylo 10minutové. Je až hned boty. Ještě jedna věž mi chýbá. Tak ta by se mi hodila. Ježiš, to co jsem spravil. Tak nic.
Ještě tuto hru dáme. Pane bože, jak to tu věš? Jak tomu mám říkat? Někde by toto mohlo být schované. Pojď, yes. No, dáme to za ten jeden kouč. Tak boost. No tak, tady lidi to asi už ukončím. No tak, pozdrav. Čau lidi. Vítám vás u další, už se pletu z toho. Čau lidi, u dalšího videa. Čus.